křestní si dal hello. Offside. No. Václav Kalina bude prvním začínající penaltový rozstřel a proměňuje. 1-2 pro Skákladno. Nepříznivý stav může srovnat hráči 7-9 za domácí asociace sportovních klubů Jan Svátek. Třetí, pokud to jíto bude provádět hráči 14 SK Kladno, Jan Procházka.
skončilo. Ona skončila, tak... 1-2 pro Kladno. A David Šraga, střelec čtvrtého pokutového kopu a střelec vyrovnávací. Dnes už si zkusil tento pokutový kop, ale na jižní branku. Vrací se poslou. Poučí na plnění! 2-2! A s šestkou za SK Kladno. A číslem tedy šest, Štěpán Hanzlík, třetí, pátý, tolik proměnil. Dva, tři pro Kladno. Michal Kočí může srovnat stav nepříznivý pro domácí tým, hráč číslem 6 a SK Lovosice. A Michal proměnil! Michal Kočí 3-3! A čtvrtý pokutový kop hostí SK Kladno na číslem 5. Jiří Veselý. Celkově tedy 7. pokutový kop. Pro mě dvě. 3-4 pro SK Kladno. A vykonavatel již čtvrtého pokutového kopu za domácí SK Lovosice bude Petr Šalda, hráč číslem 4. Pátý pokutový kop hostí, brankáře číslo 1. Tesař Jaroslav proměňuje 4-5. A pátý pokutový kop domácí se sedmičkou Karolina Kofír. A zdalo si se 5-5. Karolina Kofír, též úspěšný. A se 17 za SK Kladno. Nedá. Václav Kraus. Nedá. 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 Šestý. Nedá. Nedá. Proměně. Je 6. Je konec.
je konec. Šestnáctka střídala na pentli, ty vole, nedá. A s šestnáctkou za domácí jacka v opozice Jaroslav Procházka. Patří nedá. Domácí podávají na penalty Jiřes a vítězí historii už podle zde na stadionu HSK Lovosice